Zdravím vás, jmenuji se Dan a dneska vám ukážu, jak využívat na maximum nákupní seznam na Tomikupu. Pojďme na věc. Když vstoupíme do sekce nákupní seznam, tak vidíte, že už tady máte předpřipravený první seznam. Tady můžete rovnou psát, co zrovna doma chybí v lednici nebo ve spíži, takže my si tady napíšeme třeba, že nám chybí vajíčka. Enterem se dostanu rovnou na další řádek, nestrácím čas žádným překlikáváním. Chleba, rajčata. Tohle je úplně normální seznam, který si můžu napsat do poznámek. Na tom není nic zvláštního. Ale začne to být super, když použiju tady to naše kouzelné tlačítko pro řazení seznamu. Když to kliknete, tak vidíte, že se vám ten seznam rozstřídil podle sekcí, kterými jdete v supermarketu. Takže hned ta orientace v nákupním seznamu při tom nákupu je mnohem pohodlnější. Všimněte si, že když najedu na řádek s názvem té sekce, tak je tady takováhle kouzelná šipečka. Vy tou šipkou si můžete změnit pořadí těch sekcí podle toho, jak navazují ve vašem oblíbeném obchodě. Jo, to znamená, že ten nákup je mnohem rychlejší, protože prostě čtete od zhora dolů. Může se stát, že některou položku tady ten nákupní seznam nebude znát, nebo že bude zařazená špatně, protože se učíme od vás. To znamená, kdyby třeba rajčata nepatřila do ovoce a zeleniny, ale hledali byste třeba vražených, tak jednoduše kliknete tady na ty tři tečky vedle nich a můžete změnit kategorii právě na mražené. Ale já si myslím, že bych je v těch ovocích a zeleninách nechal. Tak, a to je vlastně základní schopnost nákupního seznamu na Tomikupu. Umí řadit a ušetří tím čas. Ale co je ještě super, je skutečnost, že ho můžete sdílet. Pakliže už jste si tady v sekci přátelé přidali nějaké přátelé na Tomikupu, tak když vejdete sem do nastavení, tak je tady uvidíte a můžete zaškrtnout, že tento seznam uvidí. Když to tady teď uložím, tak tento seznam sdílím právě s Evou, takže kdykoliv doma něco dojde, kdokoliv z nás dvou to může napsat na svůj seznam, ať už v mobilní aplikaci nebo přes web, a všichni lidi to online vidí. Zároveň tady vidím, kdy byl seznam naposled aktualizován, takže když se cestou z práce dostanu do krámu a vidím, že byl aktualizován před 15 minutami, vím, že domů ani nemusím volat, protože je aktuální. Prostě skvělý a chytrý nákupní seznam. Já vám přeju rychlé nakupování a krásný den.